Vážené kolegyně, vážení kolegové, tady po sofistikované aritmologické přednášce myslím, že moje přednáška bude mentálně velmi jednoduchá. Je to samozřejmě dáno i tím, že princip TAVI musí pochopit i intervenční kardiolog, takže předpokládám, že to bude jednoduchý. Na začátku té přednášky několik zkratek, které používáme. BAF je balonková aortální valvuloplastika. Ta valvuloplastika by neměl být nikdy definitivní výkon, ale znamená to pouze roztažení stenotické aortální chlopně s tím, že ta chlopeň bude dál do budoucna vyžadovat ještě nějaké řešení. TAVI znamená transkatetrová aortální implantace nebo implantace aortální chlopně. A je to totéž jako TAVR, kdy to by měl znamenat replacement, ale ve skutečnosti během té TAVI my tu původní chlopeň ponecháváme na místě na rozdíl od chirurgů, kteří musí vyříznout a my v podstatě pouze tu chlopeň rozhrneme a namačkneme do toho otvoru novou chlopeň. Chirurgická náhrada aortální chlopně se označuje jako SAVR a občas byly publikovány studie, kdy obě dvě ty metodiky mezi sebou soutěžily. Konečně některé uvidíme i dál. Ty TAVI mají dvě možnosti. Buď to ta aortální chlopeň je balonkem natlačená do místa té původní stávající chlopně, čili balon expandabilní chlopeň. Je to v podstatě totéž, co koronární stent. A nebo ta chlopeň expanduje sama a aby neexpandovala, tak je naopak schovaná v takovém pouzdru a místo pouzdra postupně vysunujeme a ta chlopeň se sama rozpíná a namačkne se do té stávající chlopně. Indikací k TAVI je významná aortální stenóza, čili měla by to být aortální stenóza, nikoliv regurgitace a ta BADA by měla být významná. Čili taková ta středně významná aortální stenóza a pacient je dušný, by jako indikace k TAVI být neměla. Před TAVI musí být pacient vyšetřen v podstatě ekvivalentně jako před chirurgickou náhradou aortální chlopně, včetně vyloučení fokální infekce. To, co je jinak než u chirurgické náhrady, je to, že my potřebujeme kvalitní CT toho pacienta, jednak srdce aorty, ale i přístupového cévního řečiště, což naprosté většině jsou pánevní tepny, protože jednak musíme zjistit, zdali rozměry toho srdce, aortálního kořene, aortální chlopně, výtokového traktu levé komory, jestli jsou v mezích a jestli vůbec nám umožňují tu chlopeň do tohoto místa naimplantovat. A pak samozřejmě tu chlopeň tam musíme do toho místa nějakým způsobem dostat, a to přes tepené řečiště a samozřejmě zdaleka nejsnazší je přes třísla. Poměrně hodně nám v tom pomáhají počítačové programy, teďko speciálně Trimenzio a taky uvidíte dál, co to CT dokáže. Co se týká doporučení k intervenci aortální stenózy, tak měla by to provádět pracoviště, která jsou schopna řešit aortální stenózu jak kardiochirurgicky, tak i kardiologicky a samozřejmě vzájemnou kooperací, čili měl by být vytvořen hard team z kombinace kardiologů a kardiochirurgů a pro toho konkrétního pacienta bychom měli na základě přidružených nemocí, věku, na základě lokálního nálezu, postižení koronárního řečiště stanovit optimální postup. Obecně se dá říct to, že ta chirurgická náhrada by měla být určena především pro pacienty, kteří jsou mladší a kteří mají menší riziko toho chirurgického výkonu. A nebo samozřejmě pro takové, u které by sice TAVI byla vhodnější, ale ta TAVI není schůdná, typicky proto, že neexistuje přístupová cesta, jak tam tu chlopeň dostat. Naopak ta TAVI sama o sobě je doporučená především u starších lidí, u polymorbidních lidí se zvýšeným operačním rizikem pro klasickou chirurgii, anebo těch, kteří pro chirurgii nejsou vhodní. Typicky třeba porcelánová aorta při stavech po ozařování hrudníku, například po lymfomech v mládí, nebo u pacientů, kteří již byli operováni kardiochirurgicky z jiných důvodů, například pro bypass minulosti nebo pro náhradu chlopně, ať už aortální nebo jiné. To, co je taky poměrně důležitý, je to, že ta TAVI má sice dobré výsledky, ale týká se to především té TAVI, která se provádí transfemorálně. Pokud femorální tepny nejsou natolik široké, aby bylo schopné tu chlopeň prostrčit, tak provádět TAVI z jiného přístupu, typicky třeba ze subklávií nebo z přímého aortálního přístupu, kdy se musí udělat torakotomie a otevřít ascendentní aorta, přináší sebou horší výsledky, ale to samozřejmě dáno tím, že ti
pacienti jsou v mnohem rizikovějším stavu a mnohem více polymorbidní. A poslední ta kolonka je, že ta vlastní aortální valvuloplastika, to znamená pouhé roztažení chlopně, by mělo být vždycky chápáno jako bridge k něčemu a ne jako definitivní řešení. Je to z toho důvodu, že pokud se stenotická aortální chlopeň roztáhne a nic jiného se do té chlopně nevloží, tak ta chlopeň má vysoké riziko restenózy, které nastává běžně během týdnů až několika málo měsíců. Tady mám několik diáků, jak to vypadá ve Spojených státech. Obecně Spojené státy, co se týká intervenční kardiologie, vždycky o několik málo let předchází zbytek světa. Takže když se podíváte na tu černou linku, tak to je vzestup počtu TAVI až na hodnoty přes 70 000 ročně, zatímco chirurgická náhrada se pohybuje přibližně pořád ve stejných číslech. Teď je tam patrný velmi malý pokles, ale spíš z toho diapozitivu vyplývá to, že těch pacientů není trvale stejně a my bychom se o ně prali z kardiochirurgii, ale především to, že ti pacienti, kteří předtím byli léčeni konzervativně pro příliš vysoké riziko chirurgické náhrady, mají teď tu TAVI, která jim pomůže ten stav vyřešit. Či tady na tom diapozitivu je asi nejzajímavější ten prostřední. Tady je vidět, jak se hýbe mortalita v závislosti s lety. To je hospitalizační mortalita, ten oranžový sloupeček je 30denní a černý je jednoroční a vidíte, že to postupně klesá, což má dva důvody. Jeden z nich je ten, že je sofistikovanější technika té vlastní TAVI a jednak je to posun k méně rizikovým pacientům, kteří z podstaty věci tu mortalitu mají lepší. A tady teda, už nevím, jak se mi to podaří najít, ale zřejmě stále, ty indikace tady jsou napřed u pacientů vysokorizikových, který dosáhli nějakého plato, tady přistupují středně rizikoví pacienti a tady i málo rizikoví. Čili vidíte, ten počet výkonů roste a díky tomu, že se tam objevují ty středně a málo rizikoví pacienti, tak i z tohoto důvodu ta mortalita postupně klesá. A ten poslední diapozitiv, ta horní linka, je procento pacientů, u kterých je TAVI prováděná transfemorálně. Tady vidíte, že byl zpočátku takový výkyv, kdy se tam zkoušela ta aortální chlopeň dávat přes srdeční hrot, ale ukázalo se, že ta metodika je poměrně riziková a teď naprosto jednoznačně převládá ten femorální přístup. A tady, co je taky zajímavý, je počet toho, jak roste počet chlopní implantovaných do již postižené aortální bioprotézy. To znamená, že třeba pacient měl aortální bioprotézu, ať už pro stenozu nebo regurgitaci, která mu zdegenerovala, a také do tohoto místa je možné tu TAVI implantovat. Jak jsem říkal, že důležité provedení CT vyšetření, to nám ukáže přesné rozměry výtokového traktu, anulu, aortální chlopně a podle toho existují takové tabulky pro ty základní typy aortálních chlopní používaných při TAVI, abychom viděli, jak veliká ta chlopeň se vejde do kterého konkrétního pacienta. Či takhle vypadá tabulka pro tu samou expandabilní chlopeň, takhle vypadá například tabulka pro tu balon expandabilní chlopeň. Čili my si na podkladě těch dat z toho CT musíme vybrat velikost chlopně. Takhle vypadá ta analýza z toho CT. Tady je vidět, že v podstatě je možné zanalyzovat výtokový trakt levé komory, vlastní aortální chlopeň, rozměr synů, rozměr synotubulární junkce, najít optimální projekci po implantaci, abychom tu tam chlopeň nedávali šikmo, ale rovně. A tady třeba vidíte, že je možné i virtuálně vsunout chlopeň, tu TAVI chlopeň do aortálního kořena a podívat se, jestli dosahuje pravé koronární tepně nebo k levé koronární tepně, aby ji nezamačkla, nezpůsobila jí obstrukci. A samozřejmě je nutný analyzovat i CT stav toho pánevního řečiště, včetně průsvitu, jestli tam tu chlopeň tedy vůbec dostrkáme. Takhle to potom vypadá v praxi, kdyby se měla provést angiografie obou třísel. Nemělo by to tříslo být píchlý ani moc nízko, aby nebylo pod bifurkací ani moc vysoko. Tady na tom levém se dává chlopeň a z toho pravého třísla se potom dělají jenom kontralaterální nástřiky, proto je to píchlý níž o něco. Takhle vypadá ta samoexpandabilní chlopeň, tady je nástřik kořene aorty, tam se protáhne drátek přes aortální chlopeň, teď vidíte vpravo nahoře, jak se tam nafukuje balónek,
když to poběží dokola, tak si můžete všimnout teďko na začátku, jak je v tom balonku zářez, jak ta aortální stenoza nechce povolit, pak ho nafoukneme, ty cípy se jakoby rozlomí do stran a do toho místa se začne dávat ta vychlopeň. Toto je ta chlopeň, ta samoexpandabilní, je schovaná v takovém pouzdru a to pouzdro se postupně stahuje a uvidíte, jak ten váleček té chlopně se začíná od zdola směrem nahoru postupně rozšiřovat. Na tom pravém obrázku je tak 2/3 roztažený, 1/3 ještě pořád v tom válečku. Tady na tom obrázku vlevo vidíte ten úplný poslední závěr, je ještě schovaný v tom pouzdru a když ta chlopeň z toho pouzdra vyskočí, tak je to ten obrázek vpravo a tady už je v definitivní poloze. Tady ještě vidíte, když se nastříkne kontrastní látka do aorty, že část té kontrastní látky se skrz tu chlopeň vrací do komory, čili v těchto případech se ta chlopeň ještě doroztahuje částečně balonkem, aby lépe těsnila. Takhle vypadá chlopeň, která se dělá přímo na tom balonku, čili podobně jako koronární stent. Tady je zase vidět, jak se balonkem ta chlopeň roztahne, aby ty cípy šly od sebe. Tady, co je zajímavé, je, jak se musí rychle dělat srdeční stimulace kolem 180 za minutu, aby se ten krevní oběh zastavil a aby nám stahování toho srdce a ten tepový objem, ten balonek nevyhodil z toho aortálního ústí směrem do aorty a vidíte, jak ten krevní oběh se prakticky úplně zastaví. Teď, když tam uděláme ten nástřik, tak se naplní aorta, ale ten oběh stojí a jakmile ten balonek se povolí teď, tak tu kontrastní látku to odpláchne dál a ten oběh se obnoví. A tady na větším zvětšení se tím balonkem ta nová aortální chlopeň takhle namačkne do místa té stávající, ta stará chlopeň zůstane roztlačená a vpravo je vidět ten definitivní výsledek. Nejprve se intervenovali pacienti, kteří měli tak vysoké operační riziko, že byly klasické operace, že byly indikováni ke konzervativnímu postupu a tam samozřejmě ta TAVI měla mnohem lepší výsledky. V další době se studovali vysoce rizikoví pacienti pro klasickou operaci a tady je studie Partner 2, kde byli pacienti se středním rizikem, kteří se hodnotili celkem 5 let. A jak jenom říkám, ta metodika během těch let se postupně snižuje její riziko tím, jak je propracovanější a instrumentárium lepší, tak v době té studie Partner 2 měla přibližně stejné výsledky jako klasická srdeční chirurgie u středně rizikových pacientů a ve studii Partner 3 v tom prvním roce dokonce i lepší výsledky než u nízce rizikových pacientů, což je ale zase o několik let později, protože říkám, zkvalitňuje se to instrumentárium a samozřejmě si ten intervenční kardiolog taky dokáže lépe vybírat ty pacienty nebo být připravený na případné problémy, které mohou nastat. Další zajímavá studie byla ta Solve TAVI trial, která měla 2 randomizace. Jedna byla taková, jestli je vůbec nutná celková anestezie, nebo jestli je možný provádět ty výkony v analgosedaci a lokální anestezii. To se u nás používá ta první látka, výrobek Dexdor, což v podstatě způsobuje takové jako sklidnění pacienta, ale nicméně možné navázat slovní kontakt a provádí se lokální sedace, podobně jako u jiných výkonů intervenční kardiologie a v podstatě ten výsledek byl ten, že obě dvě ty metodiky jsou srovnatelné, že teda není nutné u vybraných pacientů dělat celkovou anestezii, včetně intubace. A tady takhle jsou výsledky s tím, že ta studie měla ještě druhou větev, kdy se srovnávaly mezi sebou obě dvě ty hlavní způsoby, oba dva ty hlavní směry výroby těch aortálních chlopní protavy, čili ten samoexpandabilní a balonexpandabilní způsob a obě dvě jsou také, řekněme, poměrně rovnocené. Co se týká třeba nutnosti implantace stimulátoru, vychází trošku hůř ta chlopeň samoexpandabilní, která působí dlouhodobě tlakem, dlouhodobě může tlačit na převodní systém, zatímco třeba z hlediska nějakého minor strokeu, tak je zase lepší ta chlopeň samoexpandabilní, protože tu chlopeň, kterou my expandujeme na tom balonu, jak tam mačkáme pod vysokým tlakem a řekněme, je taková o trošku hrubší pro toho pacienta, ale dlouhodobé výsledky obou těch metodik jsou plus minus stejné. Co se týká období po TAVI, tak ten pacient musí brát nějakou protisrážlivou léčbu, aby se na té
chlopni netvořili krevní sraženiny. Zkoušel se rivaroxaban, který se nakonec ukázal jako rizikovější než duální antiagregační léčba, podobně jako po implantaci koronárního stentu. A v této studii se srovnávala léčba monoterapii antiagregační oproti té klasické kombinaci anopirin clopidogrel, kdy ta klasická kombinace, ta duální antiagregační léčba, měla větší riziko nefatálního krvácení, ale zase na druhou stranu musím říct, že jsme se opakovaně už setkali s trombózou té tavy chlopně a museli jsme přitvrdit v té antikoagulační léčbě směrem k warfarinu. A to jak v případech podání NOACu, třeba u pacienta s fibrilací síní, tak při té antiagregační léčbě v monoterapii. Čili řekněme, že jsou studie, které umožní poměrně málo agresivní protisrážlivou léčbu, ale asi bych to netvrdil, že to už je definitivně rozhodnuto. To, co je zajímavé, je taky studie náhrady při degenerované aortální bioprotéze nebo studie dalšího postupu. Zkoušela se jak chirurgická tradiční léčba, tak ta léčba prostřednictvím TAVI, a z dlouhodobého hlediska se ukazuje, že ty výsledky jsou přibližně srovnatelné, i když na tom grafu se zdá, že ta katetrizační léčba je hlavně lepší v tom prvním období po té implantaci, zatímco nižší počet těch nežádoucích účinků z dlouhodobého hlediska může být spíše při tom chirurgickém řešení, ale znova bych řekl, oba dva ty postupy jsou možné a tohle asi definitivně ukáže čas. Je jasný, že pokud bude 85-letýmu člověku degenerovat aortální bioprotéza, takže bude preferenčně směřován k TAVI, a naopak, pokud člověk dostane bioprotézu v mladém věku, například v 50 letech a v 60 letech nebo i dřív dojde k její degeneraci, tak je samozřejmě otazné, jestli by ten člověk neměl mít například danou mechanoprotézu chirurgicky, pokud nebude kontraindikace k antikoagulační léčbě u něj warfarinem. Tady ještě několik záběrů a takové zajímavosti z posledního roku, co jsme dělali, jenom dvě, byť zajímavé asi skoro všechno. Tohle je pacient, který je po náhradě mitrální chlopně mechanickou protézou a nyní má nebo měl významnou aortální stenózu, tak se byl indikován směrem k TAVI, protože kardiochirurgická reoperace po náhradě chlopně samozřejmě riziková. Tady co je nejzajímavější asi na tom vidět, je to na tom pravém obrázku, jak až těsný vztah je mezi aortální a mitrální chlopní. A tady vidíte tu samoexpandabilní chlopeň, ze který postupně stahujeme to pouzdro, ten kryt, a ta chlopeň se rozvíjí a doufám, že i při tom zobrazení je vidět, jak je jakoby kolmo na tu mechanickou mitrální chlopeň a téměř se jí dotýká. A v tomhle případě, že pokud jsme tu chlopeň zasunuli o 2 mm hlouběji, což by bylo dobře, aby měla stabilnější pozici, tak začala zavádět o ten disk té mitrální chlopně a bránila jeho otevírání, čili tady tu chlopeň jsme dali, jako řekl bych, extrémně vysoko, že nám jen tak, aby nevyskočila do aorty z toho aortálního ústí, ale nakonec se to podařilo a ten výsledek je dobrý. A když uděláme takhle záběr, že tím rentgenem projedeme kolem toho pacienta, kolem dokola, tak je vidět, jak ta mitrální chlopeň pěkně pracuje, aortální chlopeň, ta síčka, ten pohárek síťovej drží tam, kde má a funguje to a otevírá se to dobře a ten pacient je teda v dobrým stavu a i při dalších kontrolách to funguje dobře. A tady, co je vidět, je pacient, on teda vlevo vypadá, že je po smrti, ale není. Tam vidíte, se to moc nehejbe a když nastříkneme kontrast do té aortální chlopně, jak tam nic nikam neteče. Je to člověk, který byl asi před 10 lety, mu byla implantovaná aortální chlopeň kvůli regurgitaci, čili ne kvůli stenóze, byla to biochlopeň kardiochirurgická. Ten člověk měl už tenkrát poměrně velkou dysfunkci komory, která mu dál progredovala a ta bioprotéza začala degenerovat a došlo tam k významné aortální stenóze, čili tam jsme se rozhodli implantovat tu TAVI chlopeň do té bioprotézy. Ten výsledek vidíte na tom obrázku vpravo, takovej ten zvlněný rámeček je ta původní bioprotéza, taková ta vlnka a do toho se ten síťovaný pohárek té TAVI a je vidět, jak ta TAVI v podstatě úplně dolejhá na tu konstrukci.
té předchozí aortální bioprotézy. A zrovna tenhle pacient měl teda zpočátku trombózu na té tavy chlopni a musel být převeden na varfarin, aby se otevíraly všechny cípy tak, jak mají. A v současné době se zdá, že ten varfarin teda bude fungovat a bude to definitivní léčba toho pacienta, ale je to pacient mladý, ročník asi 64 a je tedy pravděpodobný, že ta při té stávající dysfunkci komory, že bude muset časem vyžadovat pravděpodobně zařazení na waiting list na srdeční transplantaci, ale tímhle by se to mohlo podařit ještě o několik let oddálit. Čili co říct na závěr, co se týká alespoň vyspělých zemí, tak postupně roste počet kateterizačních náhrad aortálních chlopní a začíná převyšovat počet náhrad aortálních chlopní provedených chirurgicky. Ta metodika se posouvá směrem k méně rizikovým pacientům vzhledem k jejím dlouhodobě dobrým výsledkům. Má propracovanou techniku toho výkonu, instrumentárium se postupně zlepšuje a především zásadní rolí pro nás je to CTAG, které nám umožňuje přesný výběr materiálu a rozhodování o způsobu provedení výkonu. Je možné tu tavy chlopeň implantovat při postižení degenerativním aortálních biochlopní, ať už implantovaných kardiochirurgicky v minulosti, co jsme viděli před chvilkou, anebo i v případě degenerace té tavy chlopně, tak ji tam implantovat znovu. Ta mortalita, morbidita toho výkonu v současné době klesá, řekněme, u stabilních pacientů. Ta mortalita se může pohybovat kolem 1%. Je možné ty výkony provádět v lokální anestezii a možná trend ke snížení agresivity proti destičkové léčbě, ale to bych zatím nechal trochu v závorce, ten poslední bod. Děkuji za pozornost.